Audiotéka uvádí audioknihu Richarda Askvita Nezlomná, Hraběnka, která se postavila nacistům ve Velké Pardubické. Čte Antonín navrátil. Kapitola první Babí rokle Kopec tu spadá tak prudce, že si skoro můžete sáhnout na odlupující se kůru na vršcích vysokých jehličnanů, které se ke svahu přiklánějí. Z holé země tu a tam vyráží chatrný podrost. Na suché hlíně se ježí rozšlapané větve a kůra. Po borovicích sladce vonící vzduch je nehybný. Jsme těsně pod vrcholkem. Porivy dubnového větru ustaly. S nimi i tiché hučení, které vítr přinášel z vedlejšího údolí. Podvečerní provoz na dálnici D4, jiho západně od Prahy. Plot z rezavějícího pletiva, které tak tak podepírají rozpraskané betonové sloupy, nás dělí od hrubě omítnuté chatičky rozpačitě se choulící ke svahu. Na zdech jsou vlhké skvrny. Černé střešní tašky jsou už novější. Tohle tam bývalo dřív, poznamená muž s popelavě bílými vlasy a kopne do ostrých červených úlomků mezi zaprášenými větvičkami. Azbest. Jan pospíšil v té suti zašlápne cigaretu. Teď tam mají elektřinu, dodá, a tekoucí vodu. Ony ji tehdy neměli. Lesknou se mu oči, snad zkouře. Byla to moje oblíbená tetička, vysvětluje, tedy vlastně pratetička. Bydleli tu tři, tři sestry. Latu jsem měl nejradši. Poprvé jsem sem přijel, když mi bylo pět nebo šest, jí muselo být tak sedmdesát. Matka mě tu nechávala na pár dní. Moc místa tu nebylo, jenom dvě ložnice. Do každé se vešly dvě postele přiražené k sobě. Lata přísně dbala na správné stolování, ale byla hodná. Posílala mě hrát si do lesa. Někdy mi dala svoji flobertku a náboje, ať si hraju s tím. Později, když Jan povyrostl, chodívali do lesa spolu a Lata s ním tajně kouřila cigarety. Na kopci za námi je vidět auto. Bezhlučně jede po silničce vynoucí se podél hřebené. Dřív, v sedmdesátých letech, tam býval spíš vidět muž na koni, někdy jich bylo víc. Tajní si rádi hlídali, co se tu děje. Nikde ani vidu po současných obyvatelích chatky, ani po sousedech. Skrze stromy lze zahlédnout další stavby, ale ty přibyly teprve nedávno. Nedá se čekat, že by si jejich obyvatelé pamatovali Janovi Pratety. Přesto museli po starší sestry na někoho zapůsobit silněji. Kamenitému řečišti na dně zdejšího údolí se říká Babí Rokle. Lata trávívala velkou část každého dne tím, že chodila z kopce a do kopce, nosila vodu ze studny u potoka, i když už nedokázala chodit bez hole. Ale nikdy si nestěžovala, říká Jan. Žádná z nich si nestěžovala. I když jsou Češi poměrně malý národ, mají výjimečný dar produkovat sportovní šampiony hvězdné velikosti. Ještě pozoruhodnější je talent zdejších vládců, zejména v minulém století, tyto hrdiny zavrhovat. Běžec Emil Zátopek, gymnastka Věra Čáslavská diskařka Olga Fikotová-Konoli, tenistka Martina Navrátilová, téměř neporazitelný hokejový národní tým z let 1947 až 1949. Ti všichni oslnili a ve své sportovní disciplíně dobili svět, načež byli odsouzeni jakožto zrádci nebo nepřátelé lidu. Někteří byli potrestáni a všichni ostrakizováni, ale nikdo z nich nepadl tak hluboko, ani nepadal tak dlouho jako dostihová jestkyně Lata Brandisová, která popudila hned dva totalitní režimy. Poté, co léta bojovala s předsudky kvůli svému pohlaví. Když byla mezi světovými válkami na vrcholu slávy, oslavovali Janovu pratetu státníci i celebrity, velebili ji skandující davy. Její úspěchy v sedle se dostaly na titulní strany novin nejen v tehdejším Československu, ale v celé Evropě. Byly podivuhodné ze sportovního hlediska, ale ještě podivuhodnější tím, jaká odvaha a houževnatost za nimi stály. Ve věku předsudků se odmítla nechat spoutat konvencemi. V čase zoufalství stělesňovala naději a vlastenectví. K její slávě přispěla aristokratická noblesa, ale zároveň byla nesmírně důležitou a významnou osobností pro svůj národ, své sportovní odvětví i pro ostatní ženy. Největší výzvě svého života se postavila ve středním věku a čelila sportovním válečníkům Třetí říše v klání tak nebezpečném, že by ho někteří vůbec nepovažovali za sport už jen tento den jí měl zajistit nesmrtelnost. Místo toho ji strčili do popelnice dějin. A tam, v chatičce v lese, zůstala celých třicet let. Žila v zapomnění. Její jméno jako by neexistovalo. Její sestry odcházely za úsvitu, chodívaly pěšky na vlak a celý den pracovali v továrně na okraji Prahy. Lata, po dávných sportovních bitvách se nejistě držící na nohou zůstávala doma a uklízela, prala, štípala dříví nosila vodu. A společnost ji dělal jen pes. Když na sestry později dolehl věk a hlad, začali se víc stranit lidí. Přesto jednou týdně chodívali do kostela, po každé se posadili do stejné lavice, po každé se vraceli husím pochodem. Samotné se svými myšlenkami. Jako tři králové, vzpomíná jedna obyvatelka vesnice, která je výdala. Pak, dnes už je to téměř 40 let, skončila i tato procesí. O latině smrti v roce 1981 se takřka nepsalo. Je pohřbená v cizině. Co se většiny jejich krajanů týče, její příběh jakoby byl pohřbený spolu s ní. Pár poutníků za ní každý rok slouží myši u rodinné hrobky v lesích nad jejím někdejším domovem. Stovky kilometrů od místa jejího věčného odpočinku. Jinak byste mezi Čechy i Slováky těžko hledali někoho, kdo o ní slyšel, tedy mimo skalní dostihovou komunitu. Na západě je téměř zcela zapomenutá. A přece byl život Laty Brandisové příliš pozoruhodný, než aby si takové zapomnění zasloužil. Její charakter, odvaha a úspěchy zanechaly v evropských dějinách důležité stopy a trvale změnili příležitosti nabízející se jejím následovnicím. Jestliže si někdy nějaká osobnost sportovního světa zasloužila trvalý zápis o tom, kdo byla a čeho dosáhla, je to ona. Někdo by mohl říct, že je příliš pozdě. Existuje minimum svědků, chybí spousta dokladů. V rušném baru mezi bezvýraznými věžáky pražského chodova mi uznávaný novinář a dostihový historik Martin Cáp několik hodin laskavě vysvětluje, jaké se s tím pojí obtíže. On sám 20 let provádí rešeršek ještě nedokončené knize o českém derby. Má bezkonkurenční přehled o nekompletních českých dostihových archivech a palčivě si uvědomuje každé prázdné místo. Je to fascinující příběh, říká mi, ale bude to strašně těžké. Hrozně moc dokladů se ztratilo. Martin Šabata, televizní odborník známý svými encyklopedickými znalostmi o dostihu, jenž udělal zlatý sportovní legendu, mi o pár dní později v jedné pardubické kavárně říká víceméně totéž. Příběh Laty Brandysové je nesmírně zajímavý, moc rád bych vám pověděl všechny podrobnosti, jenže nemůžu. Už jsou zapomenuté. Ti dva vědí, o čem mluví, a bylo by rozumné je poslechnout. Ačkoliv jsem se mnohokrát pokoušel sám sobě vymluvit záměr tuhle knihu napsat, prostě se mi to nepodařilo. Každý dochovaný útržek zapomenutého života Laty Brandisové vysílá totéž poselství. Její příběh si říká o to, aby ho někdo vyprávěl. A právě to, že se o ní skoro neví, k té naléhavosti jen přispívá. V každém případě stopa ještě úplně nevychladla. Pár kilometrů od babí Rokle dnes stojí její staré rodinné sídlo. Na kraji tiché, nízko položené vesnice jejíž střed tvoří starý rybník. Je to nízký zámeček s dvorem stíněným stromy, kde latu její privilegovaní rodiče naučili jezdit na koni a vychovávali z ní zbytečně nevěstu, jak se sluší a patří. Když jsem přijel na návštěvu poprvé, Stropem crčela voda. Erb nad vstupními dveřmi už dávno odpadal, a na vnějších zdech chyběly kusy štuku. Na jedné straně dvora na dveřích stájí s prověšenými střechami, vysely nápisy Zákaz vstupu, Nebezpečí úrazu, jako by to i bez nich nebylo zjevné. Uvnitř domu je teplo a útulno ale ještě tu přetrvávají stopy necitlivé institucionální přestavby z dob socialismu. Je těžké si představit, že to býval domov aristokratické rodiny, natož, že tu žila jedna z nejoslavovanějších sportovkyň minulého století. Latu a její sestry odsud vyhnali v 50. letech, dlouho předtím, než se Jan narodil. Majetek se rodině vrátil v rámci restitucí po sametové revoluci v 89. roce. Jan tu bydlí většinu doby od roku 1993. S ním ve staré nemovitosti žije jeho manželka Gabriela Křístková a dva psy, tři kočky a šest koní. Živí se různými činnostmi, mezi něž patří lesnictví a výuka jízdy na koni. Zbývající čas či energii věnují tomu, že napravují škody vzniklé za éry komunistů. Rekonstruovali to tu po socialisticku, vysvětluje Jan. Ze střechy rostly stromy. Doufají, že jednoho dne bude jejich domov podobnější sídlu, v němž žila Lata. Ale rekonstrukce je nevděčný úkol. Ubíhající roční období nenasytně ohlodávají dům i zahradu. Už jen zabránit dalšímu chátrání je boj. Za domem divoká prasata spustošila svažité louky, na nichž se lata učívala jezdit. Les na kopci za nimi by se bez neustálých zásahů majitelů rychle proměnil v neproniknutelnou divočinu. Statek, tak jako rozmařilá ex-manželka, ustavičně klade nové nároky. Manželé se vytrvale drží, odhodlaní ctít památku své nejpozruhodnější příbuzné. V jedné menší místnosti dokonce klatině poctě vytvořili mini muzeum. Moc toho v něm zatím není. Pár tuctů fotografií, skříň s oblečením a rozetami, skleněná vitrínka plná suvenýrů. Ale to se může brzy změnit. V roce 2006 zemřela Janova teta Eva, bylo jí 84 let, nebyla vdaná a dlouhá léta opatrovala rodinné pamětihodnosti. Jan se z nenadání stal majitelem deseti velkých krabic nadspaných papíry, fotografiemi a výstřižky z novin. Byl to ten druh dědictví, který člověk třídí leckdy i celé roky, pokud se k tomu vůbec dostane. V případě krabic tety Evy je skoro hotovo, Ukázalo se, že jejich obsah někdy mate. Většina věcí se týká rodinných příslušníků, kteří do tohoto příběhu nevstupují. Ale tu a tam se najde neocenitelná stopa k jeho hrdince. Eva totiž byla latina neteř. Velká část následujícího textu se zakládá na pátrání, které vycházelo z obsahu těchto krabic a některé stopy mě navedly nečekaně uspokojivým směrem. Hojně přispěli také další členové rodiny a nespočet přátel, známých a pamětníků. Výsledný obrázek není úplný. Příležitostně mi nezbývalo nic jiného, než spojovat body známých faktů spekulacemi, na místa, kde takto postupuji, jsem upozornil. Ale je to obrázek načrtnutý podle skutečné předlohy. Skutečně tu byla hraběnka, jejíž národ jí odebíral jedno privilegium po druhém a která se přesto v dobách nouze stala jeho představitelkou. Byl tu a stále je Překážkový dostih s tak extrémními nároky, že někteří pouhou účast v něm považují za příznak šílenství. Skutečně existovala banda členů nacistické polovojenské organizace v sedle zdánlivě neporazitelných, kteří si právě tuto Steeplechase zvolili jako arénu, v níž by mohli prokázat svou reputaci nadřazené rasy. A skutečně tu byla žena. Ve společnosti plachá, skromná a rozpačitá, která se pokusila je zastavit a která se odmítala, v tomto i v mnoha dalších ohledech, spokojit se zamítavou odpovědí. Snímek z krabic tety Evy ukazuje Latu v době nejvyšší slávy. Je vystřižený z novin. I z vybledlé fotky je cítit její radost. Hlavu má zdviženou, spod helmy vlají prameny plavých vlasů, je bez dechu a celá září pouhé minuty po svém nejslavnějším vítězství. Oči má jakoby zastřené vzrušením a údivem. Tohle je lata brandisová, která ohromila Evropu. Smělá, vzpurná, vyzařující sebedůvěru. Vedle ní pár centimetrů od její hlavy stojí plavá kobylka. I ona působí dojmem, že upadla do jakéhosi tranzu. Ty dvě se k sobě naklánějí v podvědomé důvěrnosti. Obě jsou očividně v euforii, obě vypadají hrdě. S obou jakoby vyzařovala radost z přežití jako z bojovníků po vítězné bitvě. Z toho momentu zachyceného na fotografii lze vytušit velkou část latiny velikosti. Aby si vydobila slávu, musela prokázat bojového ducha a fyzickou i morální odvahu v míře, která se častěji spojuje s válečnictvím než se sportem. A musela mít věrnou společnici, o nic méně neskrotnou, jiného živočišného druhu. Obojí hraje v jejím příběhu ústřední roli. Lata Brandisová dospívala v době, kdy se jedna říše hroutila a zemřela, když se jiná blížila svému dlouho protahovanému konci. Mezitím proběhly dvě světové války krize, okupace, revoluce a technický převrat měnící svět. Ona a její sportovní současníci i současnice se potýkali se silami, sexismem, třídní nenávistí, nacionalismem, fašismem, jejich stíny zatemňují i dnešní svět. Úsilí do něj šlata vložila nezlomnou odvahu, přesahující představivost většiny lidí, nebylo nikdy jen sportovní. Ani se netýkalo jen jí. Ve chvílích, kdy se rozhodovalo mezi smrtí a slávou, jela za svůj národ a za ostatní ženy, Možná dokonce i za svobodu. A zároveň, na to nikdy nezapomínala, byla součástí partnerství mezi jezdcem a koněm, v němž sama byla tím slabším článkem. To je snad na tomhle podivném příběhu nejzvláštnější. V jeho jádru leží odvěké tajemství spolupráce mezi lidskou bytostí a zvířetem, v němž se němý, mocný, pultunový tvor jeli ve správných rukou, nejen uvolí sloužit slabému dvounožci na svém hřbetě, ale někdy tak činí s které na pohled nelze odlišit od vědomého usilování o lidské cíle. To, co následuje, je výprava za zmizelým životem jedné z nejstatečnějších, nejpodivuhodnějších, nejnespravedlivěji zapomenutých postav v kronikách sportu. Naše první kroky budou nejisté. Existuje více stop, po nichž se lze vydat osobních, sportovních i historických. Ale ty se brzy spojí a tempo se zrychlí. Všechny ty stezky se protínají ve vrcholném okamžiku tragédie 20. století, kdy příliš mnoho Evropanů nedokázalo čelit problémům své doby a Lata najednou při své jízdě nesla na bedrech nejenom naděje národa odsouzeného k záhubě, ale také naděje prohrávající demokracie. Je mnoho důvodů, proč by se příběh Laty Brandisové měl vrátit zpět ze zapomnění. Opravdu důležité jsou jen dva. Postavila se za správnou věc. A byla z toho nejvzácnějšího druhu sportovních hrdinů a hrdinek. Těch, kteří dokázali něco, co bylo obecně považováno za nemožné. Kapitola 2. Komteska. Nedá se na první pohled poznat, které dítě je které, ale snadno uhodnete, které z nich je předurčeno ke slávě. Už v osmi letech zlaty vyzařuje zvláštní neskrotnost. Jejich sedm sourozenců se mračí nebo uculuje s různou mírou podajnosti nebo vzdoru vůči fotografovým požadavkům. Jejich matka s unavenýma očima strnule sedí uprostřed kompozice. Lata, světlovlasá a vážná, vypadá nepřítomně. Lehce se naklání, aby byla lépe vidět za bratrem a upřeně hledí dodály za fotografovým ramenem. Šedé oči se dívají ostražitě, ale je hluboko ponořená ve vlastních myšlenkách. Jiné děti v tom výjevu jsou snad připravenější k rošťárnám. Lata v sobě má cosi podvratnějšího. Nezávislost. To je hrdinka našeho příběhu. Marie Imakuláta Brandisová. Páté dítě hraběte a hraběnky Brandisových. Šlechtické rodiny s rakouskými kořeny, která žila v letech soumraku Habsburského impéria v Čechách. Uhádli byste, jaké mají zhruba postavení, i kdybyste neznali jejich titul. Všech osm dětí na snímku je vymydlených, učesaných a svátečně oblečených. Děvčata mají stejné naškrobené šaty s krajkovými límečky, chlapec oblek z tuhé látky. Dvě nejstarší sestry vzadu dohlížejí, aby nevypukla vzpoura. Z celé scény vyzařuje dojem upjatosti vážené rodiny vyšší třídy. Přesto je rodina Brandisových méně privilegovaná, než se zdá. I ta zbývající privilegia jsou navíc křehká. Na rozdíl od většiny příběhů o sportovní slávě, tento začíná bohatstvím a končí nuzotou. Onen ateliérový snímek vznikl roku 1903, v době, kdy bylo v českých zemích rakousko-uherského císařství plno dědičného majetku. V hustě zalesněných kopcích, jihozápadně od Prahy, žily šlechtické rodiny v zámcích, které by se nestratily ani vedle Versailles. Ještě dnes z nich přechází dech. Sídlo Kolorédu Mansfeldů na Dobříši, Schirndingů v Míšku pod Brdy, Schwarzenbergů na Orlíku, Pálfijů v Březnici nebo impozantní královský hrad Karlštejn. Avšak zámeček Brandisových v Řidce, přímo uprostřed tohoto pásu architektonických skvostů, byl v porovnání s nimi sotva víc než rozlehlejší statek zámek se štukovým průčelím, porostlým řečťanem, po jedné straně svažujícího se dvora stály stáje, po druhé sípka, na třetí straně místnosti služebnictva a pro hraběte, hraběnku a jejich rychle se rozrůstající potomstvo jen jedna nízká dvoupatrová budova na severní straně. I tak... Jim finanční zdroje sotva stačily. Hrabě Brandis, jak poznamenal jeden jízlivý soused, neměl ani tak požehnáno na statcích vezdejších jako na dětech. Podle normálních měřítek byl samozřejmě obdařen pohádkovým jměním. Pětiset hektarové panství, asi 25 kilometrů od Prahy, původně zahrnovalo tři vesnice, dva statky, několik rybníků, pivovar, lihovar, cihelnu, les plný zvěře, a závislou nájem platící populaci čítající přes 300 lidí. Statky vyžadovaly pečlivou zprávu a výnosy byly skromné, ale bylo to mnohem lepší, než nemít vůbec žádnou usedlost. Brandisovi sem přišli v roce 1896. Hrabě Leopold, latin otec, byl bývalý důstojník jezdectva a později komoří na císařském dvoře, Očmín měl peněz, o to větší byl švihák. Jako mladý poručík u Husarů kvůli sásce přeplaval na koni Dunaj tam a zpátky, jak se patří v uniformě, čímž si vysloužil arest a nehynoucí obdiv ostatních důstojníků. Později, když opustil armádu se šarží podplukovníka, si našel občasnou práci jako vychovatel malých princů ve Vídni, včetně budoucího císaře Karla I. Učil je mimo jiné i jezdectví. Kromě toho sám zkoušel chovat koně. Jeho manželka Johanna, o 16 let mladší, byla dcerou majetného politika původem z Vídně, Kristiana von Šefra. Leopold se jí dvořil, když jí bylo sotva 14. Výsledný konflikt s jejím otcem se natolik vyostřil, že padly výstřely. A Leopold dostal zákaz vkročit do domu po zbytek Kristianova života. V rodině se traduje, že tento incident mohl za Kristianu v předčasný skon krátce na to, ačkoliv oficiální příčinou smrti 55-letého muže v roce 1885 bylo vyčerpání. Ať to bylo jakkoliv, vztah tuto peripetii přežil. Leopold s Johanou se o dva roky později vzali a usídlili se u Kristianovi vdovy v neorenesančním zámku Šefrových v Úmoníně poblíž Kutné hory. Děti na sebe nenechali dlouho čekat. Za devět let jich přišlo na svět šest. Lata, pátá z nich, se narodila 26. června 1895, pár okamžiků před svým dvojčetem Kristínou. Jediné, čeho jsem se dopátral o jejich prvních letech, bylo, že jednou spala venku s Kristínou v kočárku pro dvojčata pod údajným dohledem čtyř starších sourozenců. Ti se ve skutečnosti cvičili v řízení koněm taženého kočáru pod vedením osmnáctiletého kočího, ale můžeme si být jistí, že na nepohodlí si rodina stěžovat nemohla. Zámek v Úmoníně byl nejen velký a dobře zařízený, s rozsáhlými stájemi, ale rovněž zaměstnával půlku vesnice jako služebnictvo. Krátce po latiných prvních narozeninách se rodina odstěhovala. Vdova po Kristiánovi koupila další sídlo, asi 100 kilometrů směrem na západ v Řitce. A v srpnu 1896 je prodala Johaně. Není jasné, co tuto transakci motivovalo, ale jedna z možností je, že Leopold potřeboval bydlet blíž k Vídni. Další je, že soužití v úmoníně začínalo být napjaté. Christian von Schäfer byl velevážená osobnost, člen Českého zemského sněmu, ředitel místního cukrovaru a obezřetný investor na burze. Rekonstruoval zámek v úmoníně a dále ho rozšiřoval, ale kromě toho, že v sousedních křeseticích financoval stavbu nové fary, nebyl marnotratný. Za to jeho vdova, Později obvinovaná, že manipulovala s Kristianovou závětí, aby statek přešel na ni a ne na jejich syny, uměla víc utrácet než šetřit. Jeden místní kronikář zžíravě kritizoval její údajnou rozhazovačnost. V roce 1902 nakonec stupňující se finanční problémy vyústily v to, že jí sídlo bylo odebráno a předáno jejímu nejmladšímu synovi. Nejstarší syn mezi tím emigroval a o deset let později zemřel v opilosti v Berlíně. Hraběti Brandisovi mezi jehož vlivné přátelé patřil alespoň jeden královský arcivé voda, se možná nezamlouvala představa, že by byl příliš viditelně spojován s takovými rodinnými aférami, anebo se nechtěl dívat, jak potenciální dědictví jeho ženy přijde v ní več. 25-letá Johana si půjčila peníze, a koupila sídlo v Řidce. Právě tam měla Lata prožít formativní roky svého života. Během následujících šesti let Leopold s Johanou přidali k šesti dětem, které si přivezli z Úmonína, ještě další tři. Konečná sestava vypadala takto. Marie Teres, narozená 1888, Gabriel, narozená 1890, Leopold, narozen 1892, Mikuláš, 1893, Lata a Kristýna, narozeny 1895, Alžběta, narozená 1898, Markéta, narozená 1899 a Johanna, narozená 1901. Vychovat všech devět tak, jak se od šlechty očekávalo, byl znepokojivý finanční závazek. Leopold se pro takovou zodpovědnost zrovna nehodil. Proslul jako přátelský, dobromyslný chlapík, ale možná se mu stýskalo po módnějších potěšeních Vídně, kam často jezdíval. Zodpovědnost za každodenní chod statku padla na bedra jeho zákonné majitelky Johany. Skutečnost, že vedle toho měla vychovávat devět dětí, možná vysvětluje kruhy pod očima na již zmiňované fotografii. Nicméně, podle toho, co se povídalo ve vesnici, v Řidce hospodařila dobře. Udržovala vyrovnaný rozpočet, řídila pracovní síly, mnozí ze zaměstnanců bydleli na panství, udržovala pozemky i budovy v dobrém stavu a. Na rozdíl od údajného chamtivého prodejce, od něhož její matka v roce 1890 statek koupila, dbala o blaho pracovníků a nájemců. O tomhle se v řidce mluví dodnes. Když vesničané onemocněli, bylo o ně postaráno. Zaměstnanci dostávali ke svatbě finanční dary. Kdo projevoval zájem o četbu, toho rodina vybízela, aby si půjčoval knihy. Leopold si našel zaměstnání v Praze, Nejdřív byl ředitelem banky a od roku 1901 poslancem Českého zemského sněmu. Povídalo se, že si také našel čas prohýřit většinu peněz získaných díky Johanině hospodárnosti. Jezdíval totiž na dlouhé pobyty do Vídně, kde měl stále otevřené dveře k císařskému dvoru. Ale příležitosti utrácet si našel i v bližším okolí domova. Leopold si potrpěl na dobré koně a rychlé kočáry, a poblíž bydlelo několik pohádkově bohatých sousedů, s nimiž se mohl srovnávat. Finanční situace se zhoršovala. Než Lata dosáhla plnoletosti ze tří vesnic, zbyla jedna. Johaně asi zrovna neulehčilo, že přijela Leopoldova stará matka a žila s rodinou do své smrti začátkem roku 1901. Ani to, že o pár let později dorazila její vlastní rozmařilá matka. Tu pak v roce 1911 ranila v řitce mrtvice. Stále však muselo být postaráno o děti a Johana s pomocí nejstarší Marie Terés a od roku 1900 i mladé guvernantky Marie Rotlenderové, která s rodinou žila, se co nejlépe snažila vychovávat je, jak se na šlechtu slušelo a patřilo. V praxi to zřejmě představovalo celkem nahodilou kombinaci disciplíny a anarchie. Venku děti běhaly, jak se jim zachtělo, a jejich hřištěm bylo celé panství, včetně rozsáhlých starých lesů, kde rostly smrky, jedle, javory, modříny, buky a duby, na kopcích za domem. Lesy plné zvěře, tu vysoká, zajíci, králíci, bažanti nebo zmije – bývaly oficiálně pronajímány k honitbě, ale Brandisovi děti tu mohly jezdit na koni, koupat se, šplhat po stromech a schovávat se nebo si pochutnávat na borůvkách. Když povyrostly, směli tu dokonce střílet. Když byly malé, neměli úplně zakázáno stýkat se s obyčejnými dětmi z vesnice, což bylo u šlechtických dětí neobvyklé. Neměli se však příliš vzdalovat od hranic hlavního statku. Na zámečku byla řada psů, s nimiž si mohli hrát. Jedna návštěvnice později psala obsech štěkajících z každého okna a vždycky i koně. Jejich počet se měnil. Leopold se pokoušel chovat koně pro zisk i pro osobní potřebu rodiny. Ale ve stájích byl prostor přibližně pro desítku zvířat plus kočáry. A třeba, že se o ně starali stájníci a kočí, Dětem to nebránilo sápat se na hřbety menších koní, když se pásly ve výbězích oddělujících zámeček od lesů. Doma už platila přísnější pravidla. Striktně se dodržoval neměný rozvrh jídel a vyučování, a hrabě Urputně trval na způsobném stolování. Denně se odříkávaly modlitby a v neděli byla hlavním programem návštěva kostela. Každodenní komunikace se odehrávala ve velmi formální Němčině a čeština byla vyhrazená pro vesničany a služebnictvo. V té době rodina nejspíš používala německé podoby svých jmen. Já pro jednoduchost většinou používám české verze. Od šlechtických dcerek se také očekávalo, že budou plně hovořit francouzsky že budou rozumět domácímu hospodářství a pomáhat s ním a že budou ovládat dámské dovednosti jako aranžování květin, hru na piano a vyšívání. Jejich úkolem bylo vdát se a od nejútlejších let byly připravovány výhradně na to. Ve skutečnosti měly dívky jen malou šanci najít dobrou partii. U aristokratických nevěst se očekávalo věno které mělo manželovi zajistit navyklou životní úroveň. A Leopold s Johanou si takové zajištění pro dcery nemohli dovolit. Přesto nemohlo být dobré vychování na škodu. Formální složka tohoto vychování se odehrávala v sousedním mníšku pod Brdy, nikoli v místní škole, nýbrž u soukromého učitele Augustina Černého. Tam i zpět je vozili koně, Někdy v malém dvoukolovém kočáru, zvaném kučírek, ale když dětí přibylo a starší povyrostly, jezdili i v sedle. Lata a Kristýna se začaly učit jezdit v osmi letech na koních, které jejich otec nejdřív unavil dlouhými jízdami. Brzy je začal brát na výšťky. Lata jezdívala na staré, irské klisně. Netrvalo ani rok, a získali dostatečnou sebedůvěru, aby mohli jezdit bez dohledu, i když podle Laty bylo pořád těžké na ty gigantické tvory nasednout. Lata někdy jezdila až na Dobříž, nějakých 20 kilometrů směrem na jich. V deseti letech už dvojčata uměla řídit čtyřkolovou bričku. A pokud řídil kočí, týrali ho prozbami, aby mohli sami převzít otěže. Lata řídila kočár ráda a zvlášť přilnula ke starému koni, kterého dobričky zapřahali. Krmívala ho ovsem a zaplétala mu do hřívy a ocasu červené stužky, aby se žíně pěkně vlnili. Ale nejvíc ji jí bavila jízda v sedle. Někdy se naskytl pohled, jak domníšku kluše celá řádka dětí, často s hrabětem Leopoldem v čele. Děvčata jezdila obkročmo, ne v dámském sedle, a místo helem nosila nabírané barety. Vesničané komentovali krásu koní a jistotu dětí v sedle. Vyučování v nich muselo něco zanechat. Dospělá Lata měla úhledný rukopis a bezchybně ovládala slovem i písmem Němčinu a francouzštinu. Ale už od malička bylo jasné, že její skutečný dar neleží ve slovech, ale v činech. Měla přirozené pohybové nadání a vynikala ve venkovních zábavách od šplhání po stromech po střelbu. A uznání, které si získala svým prvenstvím v těchto hrách, jí propůjčilo autoritu převyšující její věk. Jeden příbuzný ji popsal jako nekorunovaného krále mezi všemi sourozenci. Největší nadání projevila pro jízdu na koni. Její otec, proslulý koněř, jehož otec a dět byli také vynikající jezdci, rychle rozpoznala latin téměř zázračný vztah ke koním. A když získala větší jistotu, nechali ji pomáhat při obsedání mladších koní, kteří ještě nebyli dost silní, aby unesli dospělé jezdce. Její tajemství bylo prosté. Uměla se na svět dívat koňskýma očima. Většina jezdců doufá, že z koně udělá Poslužného otroka, jak Lata později říkala, za to latiným cílem bylo udělat z něj přítelé, druhá, který vám rád propůjčí svou ohromnou sílu. Zvykla si napodobovat pohyb a rozpoložení koně. A zatímco i velmi sebejistí dospělí mívají na koňském hřbetě určité obavy, Lata chovala naivní víru, že se jí nemůže nic stát. Jednoduše jsem nevěřila, že by mi kůň mohl někdy záměrně udělat něco zlého, prohlásila. Jezdila s klidem a láskou a z toho plynulo všechno ostatní. O jejich sourozencích máme menší povědomí, ale zdá se, že sedm sester mělo mezi sebou blízký vztah. Kristýna uměla malovat a sdílela latinu lásku ke koním. Markéta zdědila po matce cit pro léčivé byliny. Alžběta měla romantickou a laskavou povahu. Marie Teres, jeden rodinný známý, popsal slovy ta pěkná. Na jedné fotografii má na sobě plesové šaty. Gabriel, oblejší než ostatní, měla zvlášť ráda Marie Teres a otce. Johana hrála na piano a uměla nejlépe vařit. Lata, nejsportovnější z nich, byla energická a rozhodná. V rodině platila za přirozenou vůdkyni. Její sestry a bratři byli okouzlující, chytří a dobře vychovaní, ale nikdy jsem o nikom z nich neslyšel vyprávět žádnou historku tónem napovídajícím: To neuhádnete, co se stalo? Pokud jde o Latu, sotva kdy slyšíte historky jiného typu. Byla osobnost, o které si lidé povídají příběhy, byť třeba jen jezdila na koni, na kole nebo někde šplhala. Navzdory klepům o rodičích vyzařuje z rodinných fotografií Brandisových dojem srdečné, láskyplné domácnosti, v níž se lidé smáli a chovali se hezky ke zvířatům a kde se žilo víc venku než v salonu. Na mnohých snímcích jsou vidět vedle dětí i psy. Když se na nich objevuje lata v mladším věku, často je rozdováděná, zejména v přítomnosti otce. Děti v každém věku mají na nohou bytelné bodky, zašněrované vysoko nad kotník, v nich se dobře lezlo po stromech. Hrabě Leopold byl fešák, a to i ve středním věku. Měl po krátce střižené vlasy, široký špičatý knír a jiskřivý úsměv. Přestože vyznával hluboce konzervativní hodnoty, měl smysl pro legraci. Hraběnka Johana byla vážná, ale vřelá. Věřila, že rolí matky je být dobrá a vlídná, ale je-li to nutné, říkat pravdu. Děti by podle ní měly ctít svého otce a kdyby se snad s ní něco stalo, očekávala, že nejstarší dcera Marie Teres převezme odpovědnost a naučí je tomu. Teres možná měla jiné představy. U Brandysových doma asi občas bývalo těsno patrem nevedla žádná chodba, prostě se chodilo z jedné ložnice do druhé bez ohledu na to, kdo tam byl. Ale propojené pokoje byly bohatě zdobené a vybavené elegantním nábytkem. Na stěnách vysely malby, často portréty koní nebo členů císařské rodiny, nebo v jedné místnosti podoby znal Leopoldových rodičů. Stěny v chodbách a podél hlavních schodišť byly samá lovecká trofej. Nad podestou vysely obří losí parohy. Leopold rád chodíval lovit do lesa. I když pobýval na panství, vydával se s puškou nahoru do lesů každý den. Také si tam vybudoval jakousi střelnici. Své dcery brával ochotně sebou. Přes všechny venkovní činnosti musela v řidce často vládnout i vážná atmosféra. Hrabě i hraběnka neochvějně zastávali konvenční katolické názory, a zbožnost byla v jejich domě každodenním chlebem. Starší sestra hraběte, Maria Terezia, byla jeptiška. Členka řádu dcer křesťanské lásky svatého Vinčence z Pauly v Rakousku. V místním kostele v sousední Líšnici měli Brandisovi vlastní lavice po obou stranách oltáře. Pokud nebyli na cestách, nikdy bohoslužbu nevynechali. V lesích nad Řitkou, nedaleko vrcholu Hřebene, mezi tím nechal hrabě vybudovat kapličku. Byla zasvěcena svatému Antonínu Spadovi, mimo jiné patronovi ztraceného majetku, ztracených lidí, koní a nemocných. Dnes po ní nezůstala ani stopa, ale zalesněný hřeben, čnící vysoko nad hlukem a schonem denních záležitostí, je rozhodně příhodným místem k zamyšlení. Pár kilometrů jižněji na místě zvaném Skalka vyhlíží z tých šlesů do téhož údolí zhluk kapliček podobných mlčícím světcům v bílých hávech. Když jdete mezi stromy a náhodou na ně narazíte, poklid toho místa vám vezme dech. Lidé se sem přicházejí modlit za mrtvé. Když lata vyrůstala, Leopold a jeho rodina se často takto modlili ve své kapličce. Leopold přitom jistě vzpomínal na svou matku, která zemřela v roce 1991. Možná však nebyla v jeho myšlenkách na prvním místě. V červnu 1902, čtyři dny před latinými sedmými narozeninami, její nejstarší bratr, devítiletý Leopold, zemřel na spálu. Nebyl jediné dítě, které toho léta potkal takový osud. To možná v očích jeho rodičů přidalo tragické události na hrůze. Většina šlechtických rodin zakazovala svým dětem stýkat se s obyčejnými dětmi z vesnice. Nebyl mladý Leopold právě kvůli uvolněnějšímu přístupu Brandisových vystaven infekci, která ho zabila? Na dlouhou dobu byl zámeček ochromen žalem. Johana nosila smutek ještě rok poté a v následujících desetiletích rodina každý rok na Štědrý večer zapalovala na památku malého Leopolda svíčky. I dlouho potom, co první muka ztráty polevila, připomínala kaplička komukoliv, kdo kolem ní procházel nebo projížděl na koni po stezce od zámečku smrtelnost milovaných lidí. Někdy v době, kdy zbylé děti začaly dospívat. Toto poselství posílil neoficiální zvířecí hřbitov u dolního konce pěšiny. Tak jako její viktoriánský protějšek v Británii i vyšší společenskou třídu pozdní Habsburské éry očividně sužovala existenciální melancholie. Je cítit z jejich básní, písní a čím dál zdobnějších hřbitovů. Truchlivý, bolavý strach. Cítili, že přes všechno štěstí, sofistikovanost a klid jejich venkovských sídel, si pro ně nakonec stejně přijde smrt. Nemýlili se, ale na to, co pro většinu z nich kmotřička zamýšlela, mělo dojít až za několik let.